A vás vítám u dalšího videa, jakože u Ondrového videa. On je teď momentálně někde na záchodě, nebo ne na záchodě, ale je prostě, teď nevím kde, odešel zase, ale za chvilku přijde, tak momentálně, teď mě vidíte tady hovořit 1, 2, 3. Ne no. Ahoj. Tak brácha tady jenom domluvil, já jsem tam byl řešit nějaké věci. Je ovce, kam pojď. Já jdu těžit dříví, ty zabíjej ovce. Dobře. Když tak bude to první video z Minecraftu. Tak když tak to bude první let's play na hru Minecraft Edition. Kdo to nezná, tak je to normální Minecraft a hra na mobil. Tam je moc rušno. Když se mi připluje, tak se zaseká. Já nevím, já nestreamuju teďka. Takže když tak jsem dneska nějaký nemocný, tak uslyšíte možná píču, takže si nestěžujte. Bylo prostě smutno, ale prostě uslyšíte totální prd, protože jsem nachlazený. Budu možná i vlogovat, napište do napište do komentářů, jestli mám začít vlogovat a uvidím, všechno to na vás lidí. Vidím, že se vám celkem videa líbí a už tam je jedno videa jsou 3 lajky, tak doufujeme, že to bude video dál, tam bude i nějakých 10, 15 a uvidíme. Tady jsme. Co? Jo. Budu natáčet i videa na počítači, samozřejmě ne kvalitní, ale uvidíme, budu točit GTA San Andreas. Tak. Vždycky říkáš cobblestone. Hey, cobblestone. Hej, tak víš co, už máme rovnou na 2 postele. Už máme rovnou, no. Už je tam pořád položený. Jo, 11 kousků, ještě jdu zabít tady tu ovci a... Jo, že když tak těž, vyrob se jaké. Ček je tam. Ještě budem když tak zabydlení v hoře tady. Natáčet teda na ten počítač GTA San Andreas.
Možná budu ještě natáčet GTA 5. Uvidíme, jak mi to rozjede. A ještě bych mohl natočit na počítači Fortnite, Minecraft. Potom vrnem crafting. Jo. Ty máš jakéku? No. Dívat, co tady je. No, to jsem si všiml. Jo, mám 8 těch stovce a pak 4 z krávy a pak jedno fůze a ještě 7 fakt. Jo. Ne, že jsme zabili tady vyhodili, já jsem tady trošku tak tady jo. Když tak to vykop. Další ovce. Ten dozývat. Tady se strašně spavnují hodně zvířat. Co? Co? Já vím. Když se plejde, někdo stromí se vejce. Můžeme se použít. Říkám o další výrobce. Tak aspoň bude moc. Jo, pojď. No, už by mohla být lidi noc. Pojď se vyspat, když tady budou nějaké monstra. Doufám lidi, že se to nějak moc nějak extra neseká.
protože natáčím na 50 fps na největší kvalitu. Jakože na této kameře, přesto natáčím. Tak jsem byl se podívat. Jo. Kráva. Hej, další. V dalším díle už bychom mohli udělat nějakou takovou menší farmu. Tak. Jo. Jo? Jo. Jo. Hej, ty máš aeronový krumpáč? Aha jo, to je jenom skin. Dobré. Říkám, že to je nějaké divné. Další ovce. Jo. No, ty se pak budou hodit hodně na enchanting. To mám jako celkem štěstí, že tady byly. Tady těch zvířat je hodně. Ne. Ne, to jsem nechtěl. Sorry. Jo. Lidi, já si myslím, že stejně pro tento díl by to mohlo být vše. Nezapomeňte dát like, odběr a napište do komentářů, jestli bych měl teda vlogovat. A já se tady s vámi loučím s bráchou a čau. Ahoj.